Opět ahoj, znova skyprtuje. Tohle video je vlastně, ještě musím mluvit o mým kamarádovi. Nejenom ze škole, ale vlastně, my jsme vlastně kamarádi. A možná jsem to tady říkal ve videu jedno, ale jsme prostě kamarádi ze škole. Bydlí za městem, tam v jiné vesnici. Je to dobré, člověk trošku má rád hlavně traktory nebo pole, tak hlavně hrají ty farmářské hry nebo prostě hry, co ho baví. Bavíme se tady o Genix 6, Romano 68, ne Romano, spíš pomlčka 68, neboli Pepa Dostálek. Tento člověk je nejen dobrý, ale i skvělý, jako hlavně to, co natáčí, a baví ho to. Vím, že mnozí z vás se najdeme s ním ani jeden nebo dva, kteří mu tam píšou, ať má skončit nebo nenatáčí, že jsou ty videa jeho hnusné a takový. Takový lidi, promiňte, ale tohle se nedělá. A to, že trochu mrkám, protože špatně jsem se vyspal. A omlouvám se za kvalitu, protože je tady slunko a natáčím v ložnici, protože v obýváku nemůžu. Ale prostě, jeho videa jsou dobrý, je to fajn. Vím, že Moskana píše jako říká ve videu, ať mu dáte odběr nebo ať mu pomůžete. No, chce mě to má 613 odběratelů a chce mít 700. Tak pokud by někdo chtěl mu nějak mu pomoct, tak mu dejte odběr. Bude mít obrovskou radost, budem moc rád, že má aspoň něco. Video ho baví, jo, vím, že občas změní třeba název videa nebo popisku nebo prostě fotku, ale tak každé jsme nějaké, každého něco baví jiného, každé jsme jináčí, ale Pepa je dobrý. Pokud to by se mým udělal natáčí hodně videa z těch hrozně počítačových her, ale no počítačových, on to hraje spíš na PS5, tam hraje skoro všechno, pak to dávám do YouTube. A pokud se vám jeho video líbí, já vám pak napíšu do popisku jeho dva profily, ať už Genix nebo Flexo. Ale pokud se vám jeho video líbí, můžete mu dát like, komentář nebo odběr. Protože on si to zaslouží, on byl od jak život takový bezva. My jsme kamarádi na celý život, to jsou. Opravdu já se přiznám, že Pepa je asi jediný kamarád tady v České republice, který ho mám. Vím, že mám ještě víc přátel, ale to jsou mimo Českou republiku. Ale Pepa je nejlepší. Je to kamarád na celý život prostě. Kanatáčeho zaklínače nebo MotoGP, GTAčko, nebo Rendit, RDR2, já to moc nepřečtu anglicky, jako to Redemption, nebo jak se tomu říká. A to je prostě Pepa. Jako já vím, občas si něco řekneme, uděláme srandu, Pepa z Depa, občas zazpomínáme na to, když jsme hrávali na multiplayeru GTA San Andreas v Kulbornice se to jmenovalo, to byl československý server reálná země. A jsme hráli. Já, Skipper.cz, Pepa Kovalský. A teďka už Pepa hraje jenom na té PS5, takže multiplayer GTA 5 se nemá, ale nebo v San Andreasku, ale pokud by se vrátil, zase bychom natáčeli, ale to je hvězda, uvidíme, co bude pak, časem. Určitě jste si moc všimli, že v GTA 5 natáčím policejní honičky a přede mnou je nějaký hráč, asi ano. Je tam Voodoo, je to hráč z multiplayer GTA San Andreas. A tak to je prostě, že natáčím on. Jenom tak, takové srandy, jenom forky. Ale Pepa dostal, nebo je Flexo, nebo Genix 68.
To je bezva člověk. On prostě trošku takové jiné než my, každý je prostě jiný, každého baví něco jiného. A Pepa prostě výborný člověk. Takže kdyby se vám jeho video líbí, zadejte like, odběr a komentář. Nějaký pěkný, nebo potěšíte. No tak já občas potěším. Když mám čas, tak se puknu na něho videa a dám ještě tak komentář, like. Tohle video je o mém nejlepším kamarádovi, který, no, byli jsme kamarádi ve škole, pak jsme hráli hry, kecáme každý den, vymýšlíme různý ptákoviny, blbiny kecáme, vtipy děláme. To je prostě, já se přiznám, že to je asi můj nejlepší kamarád, protože já tady v Česku nevím, jestli mám víc přátel. Zatím mám tam jednýho. Já jsem odjakživa neměl žádný přátelé. Ve škole to byli sami kluci, kteří by mě jenom šikanovali a teda. Ale Pepa to byl a vždycky bude můj nejlepší kamarád. Tak jo, tohle video bylo o mém kamarádovi Pepovi Dostálkovi, Genixe 68 nebo Flexo. Jeho dva kanály dám do popisku videa. A pokud se vám video líbilo, zanechte like a odběr. A mu dejte taky like a odběr k jeho videům. Chtěl by se dostat na 700 odběratelů, tak kdyby jste mu pomohli, byl bych aj já rád, protože Pepa si to zaslouží. Tak jo, tohle video je o mým nejlepším kamarádovi Pepovi, neboli Genixovi. Zatím se mějte, ahoj.